Potřeboval bych se s tebou rozvést. Nebreč. Já nebrečím. Ty vole, ona pak nebreč. Ty seš hustá teda. Jsi si vážně jistá, že se chceš postavit na vlastní nohy? Jo. Vy musíte být naše nová paní učitelka. Ano. A je ten dobek se zahrádkou? No tak taková zahrádka tam vlastně taky je. Děláte se legraci? Náš hrobník se na vás moc těší. Nazdar! Jak to, že je to ženská? Já s ženskou bydlet nebudu. Tak, a to je vaše království. Je to poměrně chladno. To je kvůli mrtvolám. Aby se nekazili a nesmrděli. On pije? Nepak. On jen tak pečlivě třídí odpad. Je to takový samorost. Jo. Dárek od spolubydlícího, tak jsem to nečekal. Počkej, ty už tam máš nějakýho chlapa, jo? Zdravej, solnej chlap. To je požehnání kdekoliv. Požehnání? Jsi ho prohlídni pořádně. No? Hrubián. Nejvíc je to delikvent. Trestanej. Několikanásobně. Tak, jdeme na to, ne? Řekla jsem slíknout úplně. Kocovej? Jo. A proč? Teď mám jenom tu ruku. Otočte se!